Čau, já jsem Synecek11 a se mnou je tady Majkyto. Hello amigos. A my jsme z Gamekeepers.cz a vítáme vás u videa, na který čekáte už strašně dlouho. Protože je to už nějakou dobu, co jsme dosáhli 100 000 odběratelů. Ty vole, proč to je... Já jsem myslel, že to je můj mobil, what the fuck? OK. Dobře, takže teď už snad žádný vlak tady rušit nebude, takže to je v pohodě. Ale každopádně vám moc chceme poděkovat za hranici 100 000 odběratelů, respektive teď už nějakých 140 000 nebo 142 000 nějak tak. Je to opravdu hrozně úžasný, veliký číslo. Nebudeme říkat samozřejmě, že jsme to nečekali, ale jako postupně jste se přidali další. Je tady spousta, za který nás sledujete už úplně od začátku, což už bude teď v srpnu asi 6 let, co vlastně na Gamekeepers.cz natáčíme videa. Myslím, že v květnu to bude, ale respektive vlastně příští měsíc už to bude 6 let, co nahráváme celkově, i když to vezmeme od našich soukromých kanálů. To je fakt, jo. Takže to je hodně super, takže vám moc děkujeme za celou tu přízeň, za celou tu dobu, ať už prostě následujete fakt jako od začátku nebo i třeba měsíc, tak prostě je to fakt super. Děkujeme moc vám všem, protože bez vás by nebylo možné to všechno, co děláme, to všechno, co natáčíme, to všechno techniku, co máme a třeba i to studio, co teďka nově mám. Je to super, je to. Jako, tohle všechno je vlastně díky vám, prostě, že nás sledujete, že nás podporujete, ať už jako tím, že vlastně kupujete třeba naše věci, nebo prostě to, že koukáte na naše videa, je to prostě opravdu úžasný. Já nemám slov. Asi tak, no. Zároveň ohledně těch věcí, tak asi víte, že jsme teď nedávno, vlastně už je to kousíček přes měsíc, spustili náš e-shop, který má docela úspěch, takže vám za to moc taky děkujeme. Kdybyste náhodou o něm ještě nevěděli, tak máte ho v popisku videa a tam jsou naše náramky, plakáty a už docela dost jste o to projevili zájem, což je super, takže když to takhle bude pokračovat dál, tak snad potom uděláme i nějaký další pokračování toho merče, protože určitě by to chtěli další věci. Dejme tomu, že už máme tak jako naplánované dvě věci vlastně, jakoby tak nějak jako v rámci řešení nebo ve fázi řešení, prostě, že už máme dvě věci, který budou opravdu skvělý, taky jste si o ně dost psali, takže doufejme, že to vyjde. Uvidíme, jak se to všechno vyvine. Každopádně jako takový speciál za tuto obrovskou hranici samozřejmě není jenom tohleto děkovací video, to je teprve takový úvod, do toho speciálu. Ten samotný speciál se bude skládat ze dvou částí. První část, ta se bude skládat z livestreamu. A ten livestream nebude jen tak obyčejný, herní, klasický livestream, protože ten stream, půlka, nebo respektive jedna část bude streamována na YouTube, kde vlastně představíme takovou speciální věc, o kterou si píšete už hrozně moc dlouho. Ano. Je to věc, kterou prostě už hrozně dlouho odkládáme a je to věc, kterou píšete fakt skoro pod každý video úplně, aby jsme už konečně udělali, už konečně tohle něco udělejte nový a to právě teďkon už se velice blíží, takže tohle to představíme právě v té první části toho streamu. A to bude konkrétně streamovaný na YouTube. A bude to 16.4. od 18.00, to jsme zapomněli říct. Bude to asi tak zhruba hodinku a půl plánujeme streamovat na ten YouTube a potom se přesuneme na Twitch. A to bude právě druhá část tohohle z toho streamu, která bude herní, abyste se s náma mohli v tom streamu i zahrát. Takže si zahrajeme pravděpodobně třeba Euro Truck, Fortnite, GTAčko, ATSko, American Truck Simulator tedy. A případně ještě další hry, které můžete klidně navrhnout do komentářů a zároveň pokud tam náhodou třeba uvidíte i, že někdo už do komentářů hru, kterou byste tam chtěli vidět, napsal, tak ji můžete lajknout, tuto možnost, co my jsme si mohli zahrát, aby jsme viděli, co se vám nejvíc líbí a co byste tam nejradši viděli na tom streamu. A pokud se nám to bude líbit a zamlouvat, tak my na to dáme srdíčko, abyste věděli, že s tím třeba souhlasíme a je vůbec možnost, že se to dostane do speciálu. Pak pravděpodobně rozepíšem i nějaký, řekněme, rozvrh nebo program tohohle z toho streamu, tohohle z toho velkého eventu, abyste přímo věděli, v jakou hodinu třeba bude jaká hra, ale to uděláme až pravděpodobně trošku později. Takže to se pak dozvíte všude, možná to dáme třeba na Instagram nebo někam, to se uvidí. Přesně tak, bude to všude smlouvaný, ale určitě když se jdete follow na ten Twitch, abyste věděli, že budeme streamovat. No a druhá část tohoto speciálu, tak to bude takový speciální video, na který se opravdu můžete těšit. Chceme si s tím pořádně vyhrát a my tam bude to zajímavý. Zabere to určitě o hodně víc času, takže to nebude ještě úplně hned. Každopádně doufejme, že to bude brzy. A pokud to vyjde podle našich plánů, tak to bude hodně zajímavý. Takže... To jo, na to se těším, ty krásy, to bude fakt skvělý. Takže se máte taky na co těšit určitě, ale teďkon každopádně je aktuální hlavně ten livestream. Ještě jednou ohledně toho livestreamu pro ujasnění teda. První část toho streamu bude probíhat na YouTube. To bude čistě na YouTube, to bude právě ta představovací část velký novinky nejmenovaný. A to bude teda od těch 18 hodin do zhruba 19 hodin a bude to teda probíhat den 16.4.2018 od 18 hodin. Ano. A potom ta druhá část teda bude na Twitchi, která ale potom vlastně bude i restreamovaná na YouTube a můžete vlastně sledovat obě dvě ty platformy, ano, ano, nebo jenom jednu, ale určitě doporučujeme sledovat ten Twitch, protože na tom YouTube je to takový, jak je to restreamovaný, tak to není úplně přesně ono. Tak, ta kvalita není tak dobrá, navíc tím pádem nebude tak dobrá odezva, nemůžeme tak dobře reagovat na naše komentáře, takže tu úvodní část můžete sledovat, respektive musíte sledovat jedině na YouTube, protože na Twitchi nebude, ale potom tu herní část doporučujeme sledovat právě na tom Twitchi. Kdybyste náhodou nás nesledovali ještě na Twitchi, tak čekujte určitě popisek, protože tam je odkaz na náš Twitch, hoďte si tam i follow, hoďte si tam sledování, ať vám přijde upozornění potom na ten stream a i na naše další streamy, protože tam streamujeme poměrně často, takže byla škoda o to přijít. Jakože kdybyste nám chtěli dát subscribe, tak to můžete nechat na ten stream, abyste nám mohli poděkovat. To jo, no. Takže se určitě máte na co těšit, bude to zajímavý event, bude to jeden z takových těch významných eventů, prostě když to spomenu z minulosti z těch live streamových eventů velkých, tak prostě 12-hodinový stream, třeba 24-hodinový stream. To bylo zabitý, ty krásy, to bylo nejzabitý. Prostě různý, nebo ještě předtím, co byly společní streamy, tak tohle je po velmi dlouhé době prostě společný stream takhle, kde jsme prostě opravdu v jedné místnosti, kde spolu budeme hrát takhle. A samozřejmě se to bude streamovat, to jsme zapomněli, nebo neřekli jsme to, že se to bude streamovat samozřejmě od Synečka ze studiu, takže bude mít zelený plátno, nebo respektive prostě vyklíčovaný a tak dále, takže to se taky určitě bude zajímavý. Majkyto si pravděpodobně sebou vezme noťaz a asi pokud to všechno vyjde podle plánu, tak budeme přepínat asi obraz zase od nás obou z her, jestli se to povede, snad jo, doufejme, že jo, ale každopádně nějak se to vychytá, takže. Přesně tak, přesně tak. Rozhodně se máte na co těšit, doražte tedy na tenhle ten výjimečný event, čekujte ještě jednou popisek, máte tam všechno důležitý a zároveň určitě se můžete těšit i na spoustu další naší tvorby celkově na kanále Gamekeepers.cz, protože prostě jsme dosáhli 100 000 odběratelů, není prostě konec, nebo jako, že bychom tím se na to vykašlali kvůli tomu, že prostě to je cíl jedinej, těch cílů je ještě spousta dalších, jako máme spoustu plánů a spoustu dalšího, co chceme natáčet a tak dále, takže se toho tady uděje ještě hodně, hodně. Jako milion by dát takovýhle hranice, že? Takže to určitě plánu dosáhnout. Zlatý play button. No, jasně. No, každopádně asi to bude všechno pro toto video. Doufáme, že se vám líbilo, stejně jako ty ostatní, na který jste nám dávali neskutečný počet lajků a tak dále. Takže pokud se vám líbilo, tak určitě dejte like i na tohle video. Ano, určitě hoďte taky odběr na kanále Gamekeepers.cz, abyste se přidali k těm přes 142 000 lidí, pokud tady ještě nejste mezi nimi. A uvidíme se teda ať už u toho streamu, nebo u dalších videí a u všech našich budoucích videí. Dobře, takže se s vámi loučíme tedy a čau, čau, čau. Adios.